Zdravíčko, pánové, na YouTube, vlastně u dnešního videa. Dneska tady máme odměny ze série A. Kde nás čekají moje odměny, Josefovy odměny, Stíhovy odměny, Pecovy odměny, Palecovy odměny, Aduáčkovy odměny, moje RTG odměny a spoustu dalších odměn. Všude uvidíte Elite 1 až na Pecu, protože má velkou hlavu a jeho velká hlava přerušila signál, tudíž dostal DNF, nedostal, ale budeme říkat, že jo. Nezapomeňte hodit like, odběr, zvoneček, pošlete to svým friendům, jdeme na to. Byl to dobrý úvod. Zhodnoťte můj úvod 1 až 84. To je Elita 2, ty jsi to dohrál, jo? To pondělí. A protože jsem řekl, tak začneme třeba prostředním a tam byl Ronaldo. A teď začneme třeba prostředním a není tam Ronaldo. Pravo. Tak pojď. Tak pojď. Laglo se mi to nic nevidím, Stu už ví, co padlo. To je Paul, no tak vámu. Tady bohužel on tam byl, ale díky tomu, že se to Stuovi laglo, tak tam se tam neobjevil nakonec, protože nám nechtěl udělat takovýto překvapení, že by tam všech pět koukalo. Vezmu de Paula na rating, stejně nebude žádat debrie. Tak až top. Stee King. To bylo ale 10 castů. Viděl jsem 15, tevo, 14, tevole. A 100 kápek, ve kterém nic nebude. Ale opět budu fandit. Stee King. Je tam walkout, ale není modrá, kámo, to neexistuje. Vím, docek neexistuje. A on padne z italský ligy ještě k tomu. To je 30k. To je 40k jasných. Jdeme na to, chlapi. Kdo se stěhuje palce takhle jako já? Takhle jako já. Suspendy. To by šlo. Já nevím, kolik stojí. Aspoň 300k stojí. Stojí aspoň 300k. Lautarovič. 280. Takže teoreticky jsme 400 castiovi vydělali. Je tomu tak? Tam může být Hernandez, že ano? On tam je. A Stu daruje 10 sabů. A to je milion Stu. To je milion, pokud se nemýlím. A my jdeme o dům dál. Kde nás čeká Joseph El Josefino de Joseph. Jdeme na to, jsme u Josefa, to je Elite 3, bohužel, nevím s kým hrál zápas o Elitu, takže tak, piky, jdeme na to, Joseph, let's go. Jo, tam je jako Berardi z italský ligy, aha, ty vole, a je tam Alessandrini, no aspoň něco. Mám se skvěle, doufám, že to nové, ano, samozřejmě, mám se skvěle. Mám se fajn. Tam byl jediný hráč z italské ligy, a to byl Berardi. Je to tam dva. Tady asi bereme kvadráto, že jo. Aspoň Romela, ty vole, já chci strašně Romela na mainu. Co to je, kámo, co to je? Joseph, jaká vlajka tam teď bude, ej, je to Lauta, ne, to je De Paul, to je De Paul, kámo, mi ani nedošlo, že tam je vlastně jebejt, De Paul stojí aspoň 100k, 78, bude tam Teo, je tam Teo, kámo, je tam Teo, u všech je Teo, jenom u mě nebude. Ok, jdeme na to, Pecovi dva players picky. To je Incinie, to není tak špatný. Chceš Incinie, že jo? Incinie,
A druhý player pick je... Dámy a pánové, to byste neuvěřili, tohle to je... To je Muriel nebo Martinez, nevím. Koho bys tu chtěl? Hej, proč tady ty dva jsou takový, já nevím, jestli to vidíte, oni tam mají takový oblouk. Teda oblouk, takový obdélník. V takovém obdélníku. Průhledně, vidíte to taky? Já bych bral... Mně by to bylo jedno, já bych nezahral ani jednoho. Tak byl asi Lautara, no ale ten... Já bych bral Muriela asi. Ale Lautaro je lepší do ratingu. No to ten Lautaro je zase broken in game, já nevím, ale vezmu teda Muriela. OK, beru Muriela. Jsi si to prozatím jistý, že jsi si jistý, že jsi si jistý? Tak co vole? Takže Lautaro. Peca, beru Lautara, jo? Dobře, vzali jsme Lautara. Elita 3 u pecíka. Nazdar svikouši, ahoj, pronajem, jo. Jdeme na to. Tak ten je fík tady. Peca, který, ne, Stu, kterým pikem začít? Peca vybíral u tebe, takže ty vybíráš u peci. Ne, nezačínal, ale vybíral si, takže máš. To je střed a Ronaldo, tak to je střed a Ronaldo. To je Kessi, ty vole. Nazdar Timotej, ahoj. Levej, OK, Zipíňo. Tohle je levej pro Zipíňa a Zipíňo vytahuje. Dáme a pánové, to je De Paul. A poslední je pro mě. No a Peco, ty si normálně toho Lautara můžeš zahrát i tady. Já ti opět srdečně gratuluju, Peca, protože to je naprosto neskutečný a to je Lautaro Martinez i na dalším účtu. Budu nevyzbíraný, no ale nevím, no. To není, no, to je De Paul? To je De Paul, Peci, já ti gratuluju, můžeš ho prodat za 70 tisíc, Peci. Peca, gratulace. Čomáro, ahoj, a tady to je tocpek u pana Peci. Já jsem viděl Tima, Timo, čau. Já tě zdravím, jak jde úplně k notě, konotý dáme u Peci, docela se to dá. A to je EZ-ko, a to je, no tak Peca, ale. To je Lautaro Martinez. A teďka otázka. Tady, to je první účet, kde není Teo. Ale máš tady De Paula, když tak, Peca. Jako vydělal si dost? No, mohl si vydělat dost. Bohužel. Ano, tohle je třikrát Argentina. Peca, já ti gratuluju a děkuju. Tak jdeme na to. Ty vole, já jsem tam viděl tu modrou, on přijde. A tady když se nebudu koukat, tak přijde portugalská vlajka. Takže, chlapi, je tam Portugalsko? Ježiš, má to... Jo! Mě křuplovky čli! Jau! Mě na mém RTG. My jsme uhráli 23-6. Tím, že jsem potkal týpka, co měl 26-1, musím poflexit. A porazili jsme ho 7-1 s Tomasem Millerem na hrotu. Půjčím z E3 teda. Jdeme na to. Let's fucking go. My fucking RTG. To je malen na seba. No to si Pejskalovič. To je Muriel. Come on, prosím, Romelu. To je znova Muriel.
Já jsem chtěl hrát hrot ten Miller z Lukaku. Jo, jinak ten Kuňa má dvě... Huňo, děkuju za hostíka, že jsem přepadl kapita. Takže cg a díky moc. Ten Kuňa odehrál 30 zápasů, dal 2 góly a 3 asistence. On začátku jsem ho saboval toho Rafu, ale pak už jsem byl línej, takže třeba proti tomu Italovi, co měl těch 26-1, tak ten Kuňa odehrál nějakých 60 minut. Tam dával krásnou asistenci na Thomase Millera, Thomas Miller, to je prostě zvíře, 30, jako počítejte 29 zápasů, protože já jsem ty 4 nikdy neodehrál, ale ty 4 prostě tak nějak prostě spadly a oni jak to kopali prostě v klidu, s přehledem, do vinglu, vole, dechá vždycky jediný, co tak skočil po zemi, udělal takhle, vole. Ježišmarja, když jsem tady něco, jsem tady proděravil zem málem, jsem spadl ze židlí. A to je KDB. Když jsem třetí série usnul třeba, no, tak to nechápu třeba, no. To co Marky, zatím nic moc. Jenom Albiel Praze 3, jak je to tak. Ale to je obcho, to je KDB. A to jsou 4 litry mincí. A to je Old Trafford. Ten tam ty dvě penalty, ty vole, jak se ně šáhnul. A to samý i ten Rulli. Backpacky, jsme stejný. Dnesky týmy tu L vyhrávají často. No jim to přál. Nefaním ani jednomu. Já jim to nepřál. Například mi viděl u Stu a Teana. Jo, Stu dostal Tea z peku a potom i z garantovaného peku. Jakože 100 z peku a ještě z jednoho hráče série A peku. Teo! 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 To je RTG tohle, to jenom pozorním, že to je RTG, jo. HU? To je Lautaro, hele, to jsou coiny, to je dobrý. To jsou coiny a zatím jakoby myslím, že u jedinýho Peci taky nepadl Lautaro, ne? Ne, u Peci padl Lautaro. Ano, to jsou coiny na zemi. A to je Teo! To je Teo na RTGčku, kámo! Kámo! Kámo, to je mega na RTG. To je 1 000 000 na RTG, to tady hnedka prodám, protože já se sem napojím zase až někdy v neděli. Jdeme na to, začneme zprava a Dulák. Tady bych vzal Depaula a doufám, že ho i vezmeš, jako. Nebo chceš dám Friese na stopera? Nechceš, dobře. A poslední, to bude 9-4, to bude Lautaro Martinez. Nebo 9-1. Muriel nebo Bakambu? To je neopodatelný Muriel. Tak, Bavosku, děkuji ti mnohokrát. Ty vole. To je Argentina. To je Muriel, kolik stojí Muriel? Muriel. Stojí aspoň 100 000. A jdu, to je 142 000. Ne, jenom poslouchej. Yo, Mike the Goat. Myslíte, že fakt mě jenom poslouchá, tak on fakt ještě neví, co padlo? Víto, mámo. Jdeme na to, 26-4.
První player pick. Muriel. Druhý player pick. Romero. A já otvírám prostřední player pick a to je Lautaro Martinez. Ne. Ne. 100 kápečík. Tak Kristi, vy už to máte jasný, že? To je walkout, to je modrá. To bude nějakej... Osm devítka. Wow. No ty vole, Rodžaň mi to nepřipomínej. Dvě tocky, Thiago Silva. To je dobrý stokápek. Vojta z Česny, ty vole. Walkout, modrá. To je Angola? To není Angola, co to je za vlajku? To neznám, to není Angola. Zambie, aha, skoro. Angola vypadá trošku jinak, no. Chlapi, tohle je tocpek u mě, prosím. Já chci mít na spoustu piků nebo na Neymara, prosím. To je Francie. To je rovnou Teo, vole, to je rovnou Teo, jako to je top, ale zároveň je to průser, protože už tam budou jenom malý ratingy, ale je to Teo. Je to dobrý, vydělali jsme. Ale zároveň mi přišlo to nejmenší, co mohlo, skoro, ne? A k němu bude Romero. Ne, Donnarumma a Berardi. Takže to máme 600. Donnarumma je kolik? 53 a Berardi jsem se nekoukal, takže jsme viděli nějakých 700. Ale přišel ten Teo, hele, jedinému Pecovi nepřišel Teo. To je pozitivní, ne? A teď tady máme dvě garance, protože se jenom chutebří, takže jdeme jako na garance. Pojď. Portugalsko. Lautaro Martinez. To je Lautaro Martinez. A my otvíráme poslední garanci. Ve které prosíme. Belgii nebo Portugalsko. Tohle je Muriel. Tak nic, no.